Noc se začala měnit v den. Uf, měli jsme štěstí, zašeptal Jarda. Raději tě ještě kousek doprovodím. Rozběhli se k potoku. Děkuji ti, Jardo, zachránil jsi mi život, usmál se Čenda. Už jsem nevěřil, že Janu ještě někdy uvidím. Kdo to je, ta Jana? zeptal se zvědavě Jarda. A Čenda mu cestou všechno povykládal. Ten dům znám? Kýval hlavou Jarda. Ale být tebou, tak bych tam nechodil. Žije tam taková veliká, fousatá obluda. Určitě to byla ona, kdo vzal tu tvou Janu. Nedávno nám dokonce rozhrabala mraveniště a unesla několik mravenců a naši královnu. Ale proč to dělá? Nechápavě kroutil hlavou Čenda. Nevím, odpověděl Jarda ale vím, že jestli nechceš, aby tě znovu chytili naši, měli bychom přidat. Podívej, už svítá. Jakmile zjistí, že jsi zmizel, budou tě hledat po celém okolí. Než doběhli k potoku, sluneční paprsky se už prodíraly korunami stromů a celý les ožil. Ptáci začali zpívat, mouchy se rozbzučely a vodní hladina se stříbrně zaleskla. Tady jsem měl vor, ukazoval Čenda na písčitý břeh. Určitě uplaval. Byl zoufalý. Do cesty se mu stavěla jedna překážka za druhou. Eh, teď budu muset udělat nový, povzdychl si. Na to asi nebude čas, vykřikl Jarda a ukázal na kamenitou stráň. Běželo po ní několik mravenců. Tamhle je venca, nejlepší stopař z mraveniště. Rychle pryč! Pavouka nemusel dvakrát pobízet. Utíkali po břehu. Čenda cítil, jak moc je unavený. I když měl o dvě nohy víc než mravenec, zůstával pozadu. Tajně doufal, že přes potok bude někde spadlý kmen, po kterém by se mohli dostat na druhou stranu. Ale místo toho byl potok pořád širší a dravější. Blížili se ke křoví, kde kdysi viděl veverku. Už skoro nemohl, Doběhli až k místu, kde břeh končil velikým kamenem. Byl vodou tak ohlazený, že na něm klouzaly nožičky dokonce i pavoukovi. Byli v pasti. Za chvíli nás mají, zašeptal udýchaně Jarda. V tom si Čenda něčeho všiml. Vypadalo to jako malý kámen, ale byla v něm díra. Nad nimi rostl veliký lískový keř a na břehu pod ním se povalovaly skořápky lískových oříšků. Čenda dostal nápad. Rychle, Jardo, pomoz mi! A začal jednu ze skořápek válet k vodě. Byla lehká a tak se brzo houpala na hladině. Myslím, že to půjde, řekl Čenda a vlezl dovnitř. Jarda skočil za ním. To doufám, protože já neumím plavat. Tak to jsme dva, podotkl Čenda. V tu chvíli přiběhli mravenci. Nejrychlejší z nich chtěl loďku chytit, ale z kořápku strhl prout a začala se pro následovatelům rychle vzdalovat. Prout s oříškem točil, kolíbal ze strany na stranu a mnohokrát se zdálo, že se převrhnou. Brzy byli uprostřed potoka. Motá se mi hlava, řekl slabým hlasem Jarda, který seděl celý bledý na dně z kořápky. To bude mořská nemoc, vzpomněl si Čenda na jednu knížku o námořnících. Ani jemu nebylo z toho houpání dobře, ale přesto se nahnul přes okraj a snažil se nožičkama pádlovat ke břehu. V dálce zaslechl jakési hučení. Vodopád, zašeptal Jarda a zuby se mu rozdrkotaly. Oba dva začali zuřivě pádlovat. Proud byl rychlejší a rychlejší. Strhával je nezadržitelně k hraně vodopádu. To je náš konec, pomyslel si Čenda. Břeh byl stále ještě příliš daleko. Za chvíli spadnou dolů, loďka se převrátí a oni se utopí. Podívej, vykřikl Jarda a ukázal nahoru. Zrovna podplouvali podvětví, která se ze břehu nahýbala nad potokem. Čenda na nic nečekal a hodil pavučinu na větev. Rychle, chyť se, Jardo! Vylezl po pavučině i s Jardou na zádech na větev. Dojít po větvi na břeh už pro ně byla hračka. Seděli na hebkém mechu, ještě celý zadýchaní. Smáli se na sebe a pod nimi bouřil vodopád. Bílá voda syčela a bublala. Viděli, jak se skořápka točí ve spěněné vodě a víry ji nechtějí pustit dál. Čenda si uvědomil, jaký má hlad. Sundal batůžek a dali si s jardou každý jednu mouchu. Po jídle se vydali dál. Netrvalo dlouho a les začal řídnout. Vyšli na jakousi širokou černou cestu a uviděli dům. Vypadal úplně stejně jako v píchavce u pana Víla. Vylézt nahoru po hrubé omítce k pootevřenému oknu nebyl pro pavouka ani mravence žádný problém. Na první pohled vevnitř nikdo nebyl. Všude panoval nepořádek, místnost byla plná knih. Na stěnách vysely ve vyrovnaných řadách skřínky s motýly. Čenda chvíli nechápal, proč tam tak sedí. Ale pak si s hrůzou všiml, že jsou mrtví a každému z nich trčí ze zad špendlík. Podívej, Jardo, tam k těm skleničkám na stole se musíme dostat, ukazoval a začal se spouštět z parapetu na podlahu. Mravenec běžel po stěně za ním. Podřevěné noze vylezly na stůl. V některých skleničkách byly různě zabarvené tekutiny, jiné byly prázdné. Jana, nebyla v žádné z nich. Za to Jarda objevil podivnou skleněnou krychli, plnou unesených mravenců. Zřejmě měl mezi nimi spoustu kamarádů, protože se hned vrhli ke skleněné stěně a začali pohybovat tykadly. Nemůžou se dostat ven, musíme jim pomoct, obrátil se na Čendu Jarda. No jo, ale jak? zamyslel se Čenda. Do osvobozování mravenců, kteří ho ještě před chvílí honili u potoka, se mu dvakrát nechtělo. Kostka byla přikrytá skleněným poklopem. Snad kdyby se nám ho povedlo odsunout. I když se do desky opírali jak mohli, skleněný poklop se ani nepohnul. Rozhlíželi se kolem. Napadlo je to ve stejnou chvíli. Hned nad skleněným vězením byla police s řadou knih. Kdyby se jim povedlo tu poslední trochu rozhýbat, vyšplhali nahoru. Hej, Rup! zavolal Čenda. Svaly měl ještě vytrénované z natahování hodin. Teď zabral ze všech sil. Jarda nezůstal pozadu a opravdu knížku rozhýbali. Pak spadla. I když byla docela tenká, náraz posunul skleněnou desku tak, že se převážila a sklouzla na zem. Křach! Rozbila se na tisíc střepů. Mravenci na nic nečekali a začali vylézat ven. To bylo radosti. Objímali dokonce i čendu. Neviděli jste skleníčku s pavoučicí? Ptal se jich Jarda tykadlovou řečí. Začali ukazovat k nočnímu stolku vedle obrovy postele. A tak, zatímco se mravenci s královnou rozběhli k oknu, Čenda s Jardou běželi na druhou stranu pokoje. Na stolečku bylo několik knih. Čenda se zarazil a omámeně zíral na tu, co byla na hromádce nejvíš. Tarzan, druhý díl, vězeň oparu. Co je s tebou? Drcel do něho Jarda. Snad si teď nebudeš číst? Skleničku nikde neviděli. Není tady, svěsil hlavu Čenda. Jarda se ale nevzdával zaběhl za roh hromádky knih. Čendo, ozvalo se, rychle sem. Na první pohled to vypadalo, jako by sklenička byla prázdná, ale pak ji Čenda uviděl. Ležela na dně a nehýbala se. Snad není mrtvá, sevřelo se Čendovi srdce. Začal bušit do skleněného vězení pěstičkami. Jana se ani nepohnula. Čendovi se po tváři skutálela slza. A pak se to stalo. Jana otevřela oči. Párkrát zamrkala, jako by tomu nemohla uvěřit. Stáli takový kousek od sebe a přece se nemohli dotknout. Sklo bylo tvrdé a studené. Ze snění je vyrušil Jarda. Ale co dál? Tu sklenici neuneseme a špunt taky vytáhnout nedokážeme. Přesto to zkusili. Korková zátka byla zaražená tak pevně, že s ní ani nepohnuli. Kdyby se nám ji podařilo odtlačit až ke kraji stolu, to ne, přerušil ho Čenda. Sklenice by se možná rozbila, ale střepy by Janu určitě zranili, nebo něco ještě horšího. Byli bezradní. Jarda se podíval k oknu. Většina bravenců už byla pryč, ale ti zbylí na parapetu vzrušeně šermovali ty tykadly a mávali nožičkama. Co se děje? zeptal se nechápavě Čenda. Říkají, že přijela velká červená plechovka. Obřivní jezdí po těch černých cestách. Co teď? Třásl Čendou Jarda. Musíme rychle pryč, nebo nás tady chytí. Před domem se ozvaly kroky. Čenda se podíval na Janu. Běž sám, Jardo, děkuju ti za všechno. Chtěl ještě něco dodat, ale v tu chvíli se stalo něco, co se stává většinou jen v pohádkách. Po otevřeným oknem vlétla do místnosti kukačka a zanídatel. Zakroužili pokojem a pak přistáli přímo u nich. Kde? Kde jste se tu vzali? Nevěřícně na ně zíral Čenda. Na řeči budeme mít čas později, odpověděla kukačka. Datluv ostrý zobák prolétl vzduchem a zajel hluboko do korkové zátky. Rychle vy dva, vylezte si na mě! obrátila se kukačka na Čendu s Jardou, kteří tam překvapeně stáli. Konečně se vzpamatovali a vyšplhali kukačce na záda. Dveře se otevřely. Člověk nevěřícně zamrkal. Pokojem se myhli dva ptáci. Než stačil cokoliv udělat, vylétli oknem.